Aj Ward, ahoj na mém kanále Milan 12. Zdravíme všechny mé diváky, odběratele. Malinko mi to stoupá. Doufám, že to bude stoupat čím dál víc. Ať přijete na chuť mého kanálu. A děkuji za ty honosné finanční příspěvky, trochu humoru. Dneska má svátek už Teodor, to znamená, že už máme středu. Tam všem Teodorům všechno nejlepší. Oslavte to v pohodě a jak se patří. Dneska jsem si zaspíval hymnu českou, československou. Je to taková asi zkrácená verze. Nikdy jsem to na kytaru nehrál, tak jsem měl jsem to chuť zaspívat i s tou slovenskou verzí, kterou jsem pojal trošku jako čardáš, ale ono to tak je. A to právě to je kouzlo, to bylo to kouzlo toho. Ono ta česká hymna je krásná, ale je taková ubrečená. To kde domov můj, aby jsme si ještě jednou nevretě poplakali, jak se říká. Tak chtěl bych vám přinést trošku historie o ty české hymny a abyste si připomněli samozřejmě, že mladí vysokoškoláci ví všechno. Já neodsuzuju všechny, nevěřím tomu, že jsou všichni proti starým a proti spravedlnosti a takové věci, ale aby jsme si připomněli i tu dobu, kdy to vzniklo, ta česká hymna, že to bylo ještě za Rakouska, Uherska, za útrapy Habsburků a na Slovensku Maďarů, to bylo Rakousko-Uhersko, Uhersko byli tehdy Maďaři. A myslím, že ty vysokoškoláci to všechno vědí. Historici to všechno převrácejí, ty uplacení. Ty by měli dostat přes držku, jak se říká. Takže se jdeme trochu povídat o české hymně. Takže česká hymna, Kde domov můj, je původně píseň o dvou slochách, složená pro postavu slepého houslisty v divadle Josefa Karitána Týla. Já si pamatuju takový divadlo v Plzni. Myslím, že na Lochotině, jestli se tam někde blízko je to Zoologická zahrada, tak tam byla, nevím, jak to tam funguje. Název Fidlovačka. Aneb žádný hněv, žádná rvačka, z roku 1834, tak si vzpomeňte, to byla ještě dávnější doba, než vůbec vzniklo Československo. A český národ hodně zkoušel, to samé Slovensko. Dneska ani ty filmy se neukazují, Češi ani z těch filmů nemají, jako v historii, ale Slováci mají, co zkoušeli za Uherska, za Maďarů. To by měli občas Slováci dát, ukázat mladým, co tam Slováci zkusili za útrapy, roboty a takové věci. My si můžeme vzpomenout naši tady českou historii od Žižky a tohleto. No a tam potom Janošíka samozřejmě, všichni mluví všelijak, taky jsou v tom lži, ale u nás za toho Rakouska-Uherska je nejlepší si připomenout Švejka, protože takový filmu moc není, jako byl Švejk a ta historie, co v tom byla, za Rakouska-Uherska. U nás Rakouska hlavně. Takže píseň brzy zlidověla, stala se českou vlasteneckou hymnou, poté se její první slova nebo sloka českou, stala českou československý hymny
potom byla přidána prostě ta slovenská, na Tatru Savlícká. U toho zkrácená verze, o čem se povídáme. Ale aby to byla ta podstata věci, aby si lidi našli historii, o čem to je, proč to tak bylo, proč se zpíval kde domovu, že 300 let poroby Habsburku a na Slovensku Úhru, neskutečný útrapy na Slovensku, co zkoušeli tady taky. Radovili lidi, byli zavináni za nějaký udání, jako teď pomalu. To je skoro podobná doba. Již od 19. století písně vznikly různě doplňky a parafráze, protože je státní hymnou, patří mezi symboly, jsou k tomu patřičné zákony a jak se mají používat a jak se má ctít tady, samozřejmě. Jinak slova složil Kajetán Tyl, Josef Kajetán Tyl, hudbu František Škroup. Byla přijata 1918, to vzniklo v Československu, to asi všichni víme. Kdo neví, tak si to teď připomene. Já chci na něm připomínat ty vysokoškoláky, co se dneska učí, spíš genderismus. Hrozně mi to vadí, jak se chovají mladí, nebo že nebojujou o to, co bojovali kdysi naši předkové. Nechají se prostě vodit za nos, mají třeba bohatí rodiče a jak vidíte, co se dnes děje, tak nakonec o všechno přijdete. Takže ještě nebyla přijata 1918, 13. potom po dlouhé době, potom převratu 13. března 1919, buďme rádi, že ještě zůstalo, a potom 1. ledna 1993 byla jako znovu uvedena v zákon a do ústavy a taky věci. Vidíme, že tato vláda, to je největší zlo a jenom ukazuje lidem, že její ústava nezajímá, vůbec se neřídí ústavou, zákonama, vysmívají se lidem, i když Fialu označují ve světě jako nejhoršího premiéra všech dob, všude, jo, a i ti ostatní pohunci, to jsou, kdyby mluvil jeden, tak je to úplně stejný, protože všichni mluví stejně. Nejhorší pohunci jako Pekarová, Černochová, utrácejí za nesmyslné zbrojení, které k ničemu není. To, kdybyste poslouchali Svatoši, to si ho poslechněte. Protože to je to absolutně utrácení peněz a okrádání důchodců a všech dětí a zdražování, co v tomto všechno je. My se nebráníme ničemu. Jsme jako ovce. Ono taky, ty hypotéky je koule na nohy. Já už o tom mluvím spoustu let, jak je to s těma hypotékama. To bylo všechno podvod na lidi, samozřejmě. Lidi si museli koupit byty, které už byly stokrát zaplacený, jako v panelácích. Jak říkali Husákovi, nebo ty paneláky, to si pamatuju, že stavěli. A které jsou pomlouvány a snad si myslí, že to je vymysl náš, ale to už je vymysl ve světě a stavěli se ve Francii. Tady po tom převratě říkali, snad se zbourají, protože se sami zhroutějí a zatím držej a prodávají se za miliony, které jsou už dávno zaplaceny. Lidi si museli koupit, byli oblbnuti těma hypotékama, vlastenectví a tohleto, a vlastnictví, teda ne vlastenectví, tady do kopru, ale
jak jsem, já už uvádím spoustu let, že hypotéky, jako co dnes vynášejí západní svět, tak v západním světě si berou hypotéky jenom bohatí lidé. Ne ty obyčejní nebo chudší, je to jen, protože je všechno v nájmech. Tady bylo za účel hlavně napakovat banky a sorošovce. Uvědomte si, že ten převrat byl hlavně, jak se říká, v práci Soroše, který už tady operoval, nejenom tady, ale v 60. letech, 68 a dále a potom až jak to dopadlo, samozřejmě to nebylo jenom u nás, když koukáme třeba, jak to vypadá ve válce Ukrajině a Rusko, i tam operoval samozřejmě, to není jeden člověk, to jsou jeho sluhové a co zaplacení, ničil banku v Rusku, ve Švédsku i jiných zemích, u nás to samý. Ale dodneska třeba taková ruská banka moskevská patří Fedu a v tom je i s touto ty sorošovci. Co se člověk doposlouchá, to jsou takový svinárny, jako nikdo nereaguje na to, co se zveřejnilo, co zveřejnila americká televize, já už přesně nevím, jak se to jmenuje, to je jedno, ale prostě to tam řekli, že naše vláda nejvíc finančně podporuje Rusko. Jo, tedy vyzvává do celého světa, že se od Ruska odpojí, že nebude brát vůbec nic, ani kaštán třeba. A přitom nejvíc podporuje ještě víc jak Ukrajinu. Jsou to miliardy a oni se pakujou a obírají důchodce a obyčejný lidi. Tady se zdražuje, tady to nekončí. Já to tady mluvím spoustu dlouhou dobu. Oni jsou schopni vyhnat takový chleba ještě pančovaný třeba na 300, jim je to jedno. A mají zastání někde u těch korporací, u sorošovců. Já říkám, za normálních věcí by lákali lidi nebo voliče, aby je volili, ale oni ne, oni jsou sprostí, drzí, přidávají si platy a kradou. Jo, on prostě, já nevím, jim je to jedno, jestli příště vyhrajou, nebo to mají nějak jištěný. Je to zvláštní, to pro mě je to nepochopitelné. A trochu mě štve, ta opozice je velice slabá, protože měli by každou chvíli vyvolávat nedůvěru a schodit tu vládu. A nemůže dovládnout do konce. To tady bude katastrofa. A jak udělají podvod a budou vládnout, tak to si teprve užijete. Třeba 15-minutové města. Takový Fiala je vidět, že to je psychopat, ale to jsou všichni. Jsou nějakým způsobem, jak to říkám česky, naháčkovaný. Červi, co mají za sebou, červi, co mají za rodiče. Oni vybírají takové ty všeho schopní. Co mají v historii rodiče fašisty a ty parchanty, jak říkáme komunisty, a ty udavače spíš. Jako je Nerudová, její rodiče, největší estebáci a udavači. To samé je Jourová, jo. To tam dostal Babiš. Pojď se, jak ničí, drzá je i na toho Muska, i na Ameriku, na celý svět. Já nevím, že ji nenapíchnu na vidle. Jo, po jinej by střílali. No, uvidíme USA, na to dopadnou ty volby. Tam se už dneska vraždí, jaký jsem slyšel, takový, že prej musí Trumpa oddělat jakýmkoliv způsobem, ale možná to je všechno jenom Hollywood, jo. Tady jde o nás, tady je o nás a na Slovensku o Slováky, tak já zpívám ty hymně. Ne, bratři, a měli bychom spolu držet.
A ty krysy musíme potrestat. Jak se říká, musí se odplevelit, jo, oddělit plevel od zrna, nebo jak se to, tomu, jak se to říká. Ty krysy se musí prostě potrestat, vyhnat, protože jinak jsme absolutně v hajzlu. A i ty bohatí. Přijdete o všechno, budete brečet. Já pořád připomínám tady západní Čechy, ten Hitlerjugend. A víte, co se děje ve školách. Nikoho to nezajímá. Pomalu hajlujou, ještě jim to projde a dostanou dvojku schování. No? A možná je doma plácají po rameni. Nevíte, jak se ta společnost, to je, ale je to se menšina. Tady to v těm vzniku těch headlinovců a Hitlerjugend 38 a 39, to taky byly jenom menšina prostě. Ale byli podporováni s těmi samýma lidmi, jako je Soros. Kdybyste nevěřili, co to je za škůdce, to je židovský fašista. Víte, co se děje v Izraeli. Jim je jedno, jak vraždějí děti a všechno. Je fakt, že my máme prostě takový podvědomí, co dělají muslimové. Je to hnus, nebo ta historie muslimská. Ale vraždí takové lidi, prostě, co se děje na Blízkém východě. Ale to sami se děje v Rusku. Nikoho nezajímá, jak se vraždějí děti a znásilňují se i děti a kšeftují s orgánama. To už se jako o tom ani nemluví. Jo? Tady ti, jak říkám, Sorošovci, to je, máte Rothschildovci a Big Brother a Big Pharma, nebo jak to tam je. To je jedno, já vím, o co jde. Ale nebyste nevěřili, jak oni lezou Číně do zadku. Já už jsem kolikrát o tom mluvil, že já si myslím, že všechno tady to organizuje Čína. Kdo by jinak financoval? Od koho si berou úvěry USA? Jedině z Číny, oni sami mají hopna. Jo. Čína má peníze, oni nemají. Čína, Indie a ještě tomu Rusko. Jo. Tak by mě někdo z veřejní vysvětlit, jak to je, co zveřejnila americká televize, Fox, nevím, jak se to jmenovalo, a jak teda naše vláda podporuje to Rusko. Já, my jsme s ruskými občanama, ale pokud by v tom byl zapojený právě ten zasraný jejich globalismus a oni prostě kšeftují s Rusákama daleko víc než předtím a ještě víc než, když dávají Ukrajině, to jsou miliardy, veliký, veliký peníze. Někdo se o to nestará, někdo to nevyšetřuje. Máte strach, novináři, poserové? Na co jste dělali novináři, no, abyste sloužili? Ubožáci? Je to potřeba rozkryt všechno. Hlavně, že jste v Ukrajině všechno strkali do posledního. A ty se na vás vždycky vyserou, Ukrajinci. Ještě vás podřežou jako muslimové. A oni kšeftují s Rusákami, jak můžou. To je podle toho, buď to může být fake, jo. Jenže proč by vysela televize do světa fake? Jako my bychom by nejvíc podporovali prakticky tu válku na Ukrajině a podporovali Rusko ve zbrojení. Já teda stojím za všechny lidma na světě, jestli to je Rusko nebo cokoliv Čína, pro obyčejný běžní lidi. Ale musíme se spojit neošité třeba naše blízko Německo. Co se tam děje? Tam za chvilku
bude muslimská země a oni si to lidi nechají líbit. Oni se nemůže představit, co to je, ale to je všechno vymyšlené právě tady těma sorovčovcema, těma nočeldovcema. Oni by ty muslimáci třeba i nevraždili, oni jsou naváděni. Tak ještě jednou díky za sledování. Mám tam historii, mám tam číslo účtu, tak doufám, že se pochlapíte a podpoříte mě v tom vysílání. Myslím, že nedělám nic tak špatného. Tak mě přispějte, nebuďte sraby. Mějte se hezky a poslechněte si moji hymnu. Tak se mějte.